Nice one. That's going to give you the edge if you can get good launch as the race starts. Yes, sir! Zkusme v sobě neskončit v první zatáčce. Be ready with the clutch. Já si myslím, že mě přesprintoval to auto za mnou. Uvidíme. Good luck. Good luck. Pěkně bude. Jo, děkuju. DRS now enabled. DRS enabled. Hej, ale mám křížek od tebe. Fakt. No, mě se sekáš ty trošku, no. Tak je hodně překrutit, jo, mi to poslal docela na hulváta. Jo, ale jenom drobně se mi sekáš, není to nic hroznýho. No, my se teleportovali. A? Třeba to je na mojí straně. Problém. The track is clear, green flag. Good job, that was the fastest lap of the race so far.
To kloužeš, je? Teď to takhle, no. Už tam někdo ztratil v těch jesičkách. Tyre condition still looking good. No, Prý? se teleportnul přede mě teďka. Fakt? Ano. Já jsem tě viděl normálně, že jsem tě předjel. Klasicky. Na té rovince. Ale to přestane do mě trefit. Watch out for understeer in the wake of the car ahead. Try to get past as quickly as you can. Push, push. To se bavím, abys mě nesundal, tě. No já taky právě. No zase. Kámo. Okay, I've got a brand new race strategy on your MFD if you want to go and check it out. Co se stalo? No tak tvůj bot se zakřiškoval a mám to přijde. Ježiš. No nic do toho. Jsem tě mimochodem viděl cca 80 za chvíli. Co to stalo? Okay, let's go now. Come on. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track. Máš před sebou už toho, viď? Kratochvíla tam. Jo. Tak to už pojď. Okay, we need to push now. Use the overtake button for more power.
Řekneš mi prosím, že zajdeš za kolo? Počkej. Potom už jo. zajdeš. No, ještě prostě přejdeš přes cílovku. Jedna 19. Dík. Tak jen řeknu, co se jdu, aby se viděl, kolik na mě získáváš, jo. Na 21,4. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 4.0 seconds. Si myslím, že máš furt šance na vítězství. Jo. Já jsem už fokusovaný. Good, good job. So your ERS is running a bit low. Look into changing your ERS mode in the MFD for a more conservative burn rate, or you might want to try some lifting or gentle braking to recharge. Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 11.8 seconds.
No need to worry about the tyre condition for now, everything's looking good. Nice move, good job. Right, keep pushing, you're gaining on the car ahead. To na kolboxu. Okay, so gap to the car ahead, 1.5 seconds.
And gap to the car in front, 2.4 seconds. Okay, so we're leading our teammate by 7.4 seconds. Okay, myslím, má hodně nízký křídla. Okay, gap ahead, 2.3 seconds. We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time. Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Okay, safety car deployed. Safety car's been deployed. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack. Okay, go, go, go. Perfect job on Dobře the pro turn tebe. in there, To by mate. to Looks akorát like vyšlo. a nice stop time. We're happy with that one. Pro mě to je špatně. Pit Já se strategy propadnu něco complete. všechno. See these Jestli budu tyres chtít through to znovu the do end boxu. now. Přemýšlím, že možná nebudu zajíždět do boxu znova. Už si radši nechám ty pozice. Okay, slow down, slow Se down. Your propadnul bych se delta's za tebe, negative, kdybych which zajel means do you're going boxu. too Po jedno fast. místo. Reduce your Pokud pace. můžu být první s 13% pneumatikama, To nedělej. nebo pátý s novýma. No, to radši ty nové teda. Obzvlášť tady. Myslíš, jo? Jo, ale já už nepředjdu ty lidi, jo, oni mají vysoký top speedy, já nevím. Škoda, že jsem nešel ten double stop taky. Nevadí. Risk, no. To byl risk, který se nevyplatil. Já si udělám to stejně, co udělám, jestli já potřebuji být u něj. A on pojede do boxu, protože má víc betý pneumatiky, no, tak já jedu taky. Trenka nezajel, jo. Zajímavý. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately. Tak jo. Jsi před nimi? Jo, úplně těsně. Dobré. Kratochvíl měl přední křídlo ještě, jo. Díky. Jo, takže by mi to zachránilo závod ještě. Takže vidně, už teď mi to Jo, to je. tak jak to je. Remember to adjust your ERS mode in your MFD if you need to. No. To je ta nejhorší věc, s čím může stát, jo. Takový blbý prostě aspekt, co se najednou objeví. Ale jako nikdo už Right, let's pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Ale vím, že to by to Ach jo, ten Myslín, vole. No jasně, že mi to uškodilo, abych byl, že jo, já jsem byl provizorně druhý za Myslínem a dával jsem mu cca 60 na kolo, takže... No já mu budu dávat pořád, že jo, já budu pořád ho budu dávat, že jo, aspoň ty jsi na tom viděl, když ti to posil na začátku, akorát kratochvíli přede mnou, kratochvíli si to podrží, ten je rychlej. Kdo tam ještě, Trnka nezajel, Vlach nezajel? No, těžko říct. Zeptej se Jeffa. Red Bull driver ahead. Less than a second separates you. Okay, they're on fresh hards. Time last lap, 1:45.6. 3 seconds will be added to their time at the end of the race. Když byl ještě kdyby za čárama, myslím, a já ho předjel, to asi se nepočítá jako předjetí poslední karem, že? Když se bylo ještě pořád zase čáru, tak se mohl předjet. Tak je to. Ona by ti hra řekla, kdyby to předjel ilegálně. Ono to bylo fakt milimetr, jo. Jsem se právě bál, že... Jako kdyby jsi nebyl hodně jistý, tak můžeš ho pustit teoreticky, ale já bych to nedělal. On to možná bude jako reportovat, zkoušet, ale já si myslím, že když si za to hra nedá na to, tak by to mělo být legální předjetí. A chvála bohu za to, tyjo. Kdyby si byli ty za Myslínem, tak asi tyjo, tady začnu mlátit do stolu. Ale je to také oško sladké, prostě mít jako 2 rychlé před týdnem. Tomhle tom, no. Jako jo, na jednu stranu, na druhou stranu jsme proti Myslínovi 2, že jo, jsme byli a je to fajn.
na třetí stranu tady to je asi jedno, protože tady prostě jsme rozdělili strategii kvůli tomu, co se stalo, že jo, a to by to vyšlo, mě ne zrovna. Ale to byl risk. Měl jsem jet tu stop strategii, když jsem ji chtěl jet původně. Já jsem si pak říkal, z toho prvního místa najednou se ti nechce zajíždět, že jo. Takže hlavně když jsem měl náskok 3 vteřiny na Myslína, tak jsem nezajížděl, jo. Wow, OK. OK, to můj internet definitivně. Fakt? Ty krávo. Jo, teď jsem ty jo. Portnul se mi protože se mi kratochvíli před mnou, je to dost nepříjemný. Já doufám, že když se do mě portne, takže dostanu ghosting, a ne, že no, zabije. No já jsem, víš co, no to bude vypadat strašně debilně z toho mého pohledu, ale já jsem fakt doufal, že to ghostne. To se stavilo ten mod popředu, víš. Já jsem na to byl zrovna pesíčkách. Ale vlastně ve finále to nevadí, seš na nejlepší pozici tam předu, kromě Vlacha zvládneš pacifikovat. Jako v leský ořech. Jo. A tak trošku doufám, že kratoch byl pozvat myslí, no. Určitě. Kratoky mu tam pošle při první dobrý příležitosti, jako znám. Já nevím, co dneska mám s tím internetem, proč to zlobí. Jako mám nutkání ještě to na plochu a pozavírat všechno, ale už je pozdě. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line. Safety car in this lap. Takže teď bude full push do konce, už není potřeba šetřit pneumatiky. Sakra. Zrovna to mi vyhovovalo to šetření pneumatik. Gap to your teammate behind, 1.8 seconds. Green flag. Někdo do mě vrazil? To tam myslím je the fakt hloupý. underbody's taken some damage. You might start to notice it soon. Hej, to prčíc, ale už. Já musím pustit. Já jsem přehnal. Ne, on má illegal. On má, já mám taky illegal. Wow, good game. Okay, no issues with Good tyre game wear for tohleto. now. Keep Jo. taking care of them. Ježišmarja, Maťo, do prdele, vole, ty jsi fakt kokot neuvěřitelný. 3 metrový dálky, to neuvěřitelný, co jezdí ta ten trouba. Nech mi tam to místo. Safety car, okay, slow down, no overtaking. Natlačil mě do zdi, no. Which means your delta number positive, reduce your pace. Tohle to je pain. Wow. Nešlo nic, já se kvůli tomu nemůžu ani rozčilovat, já jsem nemohl nic udělat jinýho. On se prostě rozhodl, že mi tam nenechá místo, natlačil mě do stěny. No. Někdo do mě vrazil, to Tam- na Ricardo. On tam nejdřív prostě přejítne z 200 metrový Okay, dálky, there's že a brzdí Ferrari prostě na tyre 50 ahead. metrech do té zatáčky, Okay, že gap jo? to the car in front, A potom je 0.8 ještě vytlačí do seconds. stěny, Okay, to they're on nevím, fresh co je. hards. Okay, they got 4 laps on their tyres, and the time last lap 1 minute Yep, 24.1. Fine, Falling to back blast by them. around 1.2 seconds a lap. Come on.
No jediný, co mě těší, je, že Messina asi už nepojede příští závody, takže pravděpodobně jako na něj nazbírám potom zpátky ty body, ale jako jestli pojede příští závody, tak je to Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately. Si teď řekne, že víš co, že se naboural, tak že pojede. Kámo, to je... To byla poslední rána, ano. Hlavně když do toho promluví prostě fucking Maťo Martinský, že jo. No, já si myslím, že tenkrát to bylo někdy. Okay, the underbody's taken some damage. You might start to notice it soon. No máš do úkol prostě to je předmyslí, nemá co děje, co se děje, že nedostane 26 bodů. Tady se to bude. Já ti inženýra ideálně, mezi ním se tady střelí ten... Jak rychle se tyho z toho, že když na prvním místě dokáže vyklobit DNFko. Hezký. Jako ten restart byl úplně dávnější. Jo, no, celý to vzniklo jako teoreticky to celý vzniklo mojí vinou, jo. Že já jsem tam vytlačil Messina a pak jsem se ho snažil pustit, protože jsem nechtěl, že prostě tady to. Taky pocit, že do mě narazil místo dvakrát. Jo, byl to myslím. Jo, hlavně si ulož potom záznam, tak můžeš Time last reportovat. lap, 1:42.1. Okay, gap to the car ahead, 0.8 seconds. Okay, they're on fresh hards. Their tyres are 5 laps old. Okay, so you're gaining by 1/10 a lap. Safety car in this lap, safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature, and remember, there's no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags. To už máte reset? Teďka byl. Okay, clear.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online. To s tím damageem nejde, co? Máš damage podlahy? Okay, here's the gap that Jo, we're trailing jako the car ne velký, ahead ale- by. Jo, 1.9 že seconds. Jsem bojoval s Braskem teďka, tak to trošku stížil. Jdu, ale nechci. No jsem, v klidu. Já jsem jenom zklamaný. Nejsem nastřeloval. Tak něco stane. Green flag. No tyre concerns at the moment, just focus on the driving. Nemá náhodou Krtokil pensi? Ne, Vlach má. Jediný, kdo má pensi před vámi, je Vlach. Jezdíš tady na non? Jo. Dobrý. No, když předjedeš Myslíně, tak máš pódium. Máš pódium. Ne, nemáš. Takže musíš předjet na trati, ne? Jo, myslím, no.
pace is strong, but be aware these tyres need to go the distance. Když se podá na té druhé rovince, nebude mít šanci. Ty kráso. Oj, oj, oj. Hezky, hezky. Připrav se na poslední kolo. Ať máš stovkou baterku. On má méně baterky než ty teď. Konty. Já budu mu hlídat baterii. %. $43. Co? Jak to, já jsem dostal double. Ježiš. Ok, fakt jezdí na ně full útok. Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done. Má 2. Má 35% baterky. Bez stejně procent baterie. Okay, mate, final lap. Keep your concentration and let's bring it home. Kratuchy dostal taky 3, to je idiot. No právě.
jo. Ach jo. No nic, aspoň pódium, dobrý Honzo. Jo, ale asi dostanu report trenky. Myslím si, že jsem mu tam čoukal docela dost. Ten závod. Ten závod šel tak dobře a pak šel ten posraný safety car. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Zdravíčko Honzo, slyšíme se? Jo, dobrý večer. Zdravím. No, zeptám se tě, co ty a Mexico City, jak jsi se připravoval? No, připravoval jsem se hodně. A, je mi líto, že tam prostě do toho zahrála role blbého připojení, protože v 6. kole se najednou McLaren od Kuby přepnul do bota a zabrzdil mě v těch rychlých esičkách, tak jsem si urval křídlo. A potom už jsem se jen vozil. Takže to byl ten důvod, proč si musel trošku dříve zajet do boku.